And so, today, a grand chapter reaches its final page. A magnificent footballing story draws to its close. A conqueror of the Champions League, the golden marksman of Euro 2004, now brings his playing days to an end. Milan Baroš využil perfektního odkopnutí Jana Kolena. But in a twist of cruel timing, the world, still in the grip of COVID-19 restrictions, denies this hero the farewell he truly deserves. No full stands, no thunderous ovation, just the quiet echo of a legend stepping away from the game. A skončilo to ve Vítkovicích na stadioně Zalech. Bohužel v covidu, kdy byla omezená kapacita. Určitě to je škoda. Doufám a věřím, že to ještě přijde. Nejenom on, ale ta Ostrava, ti fanoušci by si to zasloužili něco takového. To je to škoda. Takovou rozloučku Milan měl mít. Tehdy se rozloučit nemohl, ale teď může. Legendární Milan Baroš odehraje 26. září svůj poslední zápas za účasti hvězd ostravského Baníku, národního týmu a světových hvězd Liverpool FC a Galatasaray Istanbul. Buď u toho, když Bari hraje naposledy.